Krásný dobrý den. Dnes mám pro vás unikátní téma, že každý, kdo kupuje nemovitost, by rád koupil za tu nejlepší cenu, pokud možno. Není to nemožné. Mám pro vás tady několik tipů a dřív, než vám ty tipy prozradím, tak mám pro vás ovšem takové souvislosti. Je potřeba si uvědomit určitá úskalí, určité informace. Je to totiž podobné, jako když chcete nebo budete chtít koupit nebo prodat akcie na burze. Také se vám nejspíš ve většině případů nepodaří koupit na úplném pomyslném dně nebo prodat na úplném zase vrcholu. To byste museli být burzovní makléř. Věnovat se burze denně a mít ještě velkou dávku štěstí k tomu. Stejně jako když budete chtít trefit nejlepší úrokovou sazbu při vyjednávání hypotečního úvěru v bance, tak se vám také většinou nepodaří vychytat tu nejlepší sazbu. To byste museli být hypoteční makléř, věnovat se hypotékám denně a mít ještě velkou dávku štěstí k tomu. A bylo by velmi laciné napsat, že to stejné platí u nemovitostí, že když chcete koupit za nejlepší cenu, že byste museli být realitní makléř, věnovat se nemovitostem denně a mít ještě velkou dávku štěstí k tomu. A že vlastně tento příspěvek bychom mohli ukončit po minutě a říct si, tím to končí. Buďte realitní makléř a budete mít jistotu, že kupujete za nejlepší cenu. Ovšem, takhle jednoduché to není. Pár tipů, jak jsem slíbil, pro vás mít budu. Podívejme se, jak se chováme při nákupech jiných produktů. Vždy chceme koupit co nejlevněji a co nejlépe. Někdy se taky říká poměr cena výkon. Pokud budeme nakupovat počítač, mobil, sluchátka nebo obecně elektroniku, tak zde máme na pomoc různé srovnávací portály typu Heureka a podobně. Nebo když hledáme nejlepší pojištění, nejlepší telefonní tarif, tak můžeme využít jiné různé internetové srovnávače. Jinými slovy, co chci říct. Čím jsou produkty si podobnější, tím lépe lze dnes například i elektronicky porovnat kvalitu a cenu. Problematické ale je porovnání u produktů, které nejsou univerzální, mají plno svých odlišností. Takovými jsou právě nemovitosti, jelikož neexistují dvě úplně stejné nemovitosti. To si prosím uvědomme. Neexistují dvě úplně stejné nemovitosti. Každý pozemek, každý dům, a dokonce i každý byt v developerském projektu, novostavba, bude mít své odlišnosti. Lokalita, orientace do světových stran, technické vybavení, stavební materiály a tak dále a tak dále. Jinými slovy, co chci říct. Každá nemovitost je unikát. Z toho vyplývá složitost a problematičnost a vůbec komplexnost uchopení a stanovení vůbec tržní ceny. No, proč o tom píšu a proč o tom teď mluvím při nákupu nemovitosti za nejlepší cenu? To jsou totiž hlavní předpoklady k pochopení trhu a následně pak můžete zkusit koupit skutečně nemovitost za nejlepší cenu. Ale dost řečí, dost úvodu, pojďme k těm konkrétním tipům. Přece jenom jsem je slíbil, takže pojďme na ně. Tip číslo 1. Stanovte si reálnou cenu. Pokud si stanovíte reálnou tržní cenu nemovitosti prostřednictvím cenových map, porovnáním nabídkových cen, porovnáním realizačních cen z katastru, dál třeba zohledněním plusových i minusových koeficientů, nebo případnou konzultaci s místními realitními makléři, dojdete k optimální tržní ceně. Tip číslo 2. Zkuste zjistit, jak dlouho je nemovitost na realitních serverech, na S-realitách. Pokud zjistíte, že je nějaká nemovitost v nabídce na realitních serverech třeba už rok, dva roky nebo i déle, tak to by právě mohla být příležitost. Prodávající by mohl mít větší motivaci vám nemovitost slevnit. Tip číslo 3. Nebojte se říct o slevu. Velká část kupujících se na některé nemovitosti ani nepodívá, protože jsou třeba o 100 000 dražší než je jejich celkový budget, rozpočet. Škoda, protože těch 100 000 by se vám možná třeba podařilo vyjednat jako slevu na té nemovitosti. Tip číslo 4. Sledujte denně S-reality. Tento tip by měl být spíš vlastně v první řadě a jako první. Je to totiž první předpoklad sledovat denně S-reality, realitní servery, protože někdy je třeba zareagovat velmi rychle. A v případě, že lokalitu i typově nemovitosti znáte,
rezervovat třeba i bez prohlídky. Ano, to se dnes děje. Děje se to třeba u bytových domů, u bytů v bytových domech, které jsou si dosti podobné. V podstatě hlavní předpoklad je znát ten realitní trh a jinak, než že budete denně sledovat a aktualizovat si nabídku na S-realitách, jinak to prostě nezjistíte. Jinak se nezorientujete, jaká je vůbec ta nabídka. A vyšší divčí je potom si každý inzerát znova a znova se na něho dívat, jestli je tam změněná cena, není tam změněná cena, například nastavit si různé ty filtry, no samozřejmě filtry, ale ty hlídače cen, což se taky na S-realitách dá nastavit. A prostě zkrátka hlídat si tyhle ty inzeráty, to se určitě hodí, nejenom že hodí, ale je to vlastně předpoklad číslo jedna. Takže znát nabídku na realitních serverech. Další tip číslo 5. Cash. Pokud je to možné a můžete mít peníze v hotovosti, tak 80% prodávajících většinou ocení platbu v hotovosti a dá přednost vám z hotovostí před jinýma klientama s úvěrovým financováním. A zase můžete třeba díky tomu vyjednat další lepší cenu. Tip číslo 6. Nebojte se koupit nemovitosti v dražbě. Velmi oblíbený argument je, při těch vysokých cenách nemovitostí jsou už i dražby v cenách nevýhodné. Ceny dražeb končí vysoko nad tržní hodnotou. To jsou fámy. Přátelé, to jsou fámy. Pořád lze i v dražbě koupit pod tržní cenou. A tedy za nejlepší cenu. Nebudu říkat, která nemovitost, ale měl jsem ji nedávno nabídce, byla koupena v dražbě, následně prodána se ziskem, nevím, jestli můžu říct, ale můžu, se ziskem 1 milion korun. To znamená, i dnes se dá koupit v dražbě a případně pak prodat za lepší cenu. Co je k tomu potřeba udělat? Co, jakým způsobem to nastavit, ten prodej potom tak, abyste opravdu maximalizovali ten zisk z toho prodeje nemovitosti? To si můžeme říct v nějakém jiném videu, možná to objevíte i na nějakém článku, který třeba vydám na svém webu www.ondrejbiravsky.cz. Ale to je něco, to už je něco jiného. Každopádně nebojte se koupit nemovitosti v dražbě. To je 6 tipů. Doufám, že vám ty tipy byly přínosem a že vás nějakým způsobem obohatily. Píšu a natáčím tyto videa zdarma. Ovšem já budu rád, když na oplátku tento příspěvek nazdílíte na vašich sociálních sítích, dáte like nebo napíšete zpětnou vazbu do komentářů. Pokud máte dotazy nebo vás zajímá něco dalšího ze světa realit, nebojte se mi ozvat na mail, napište dolů do komentářů, co by vás zajímalo, co bychom příště mohli natočit, co bychom měli napsat za článek, co bychom měli natočit za video a uděláme nějaký další takový obsahový tip. Tak, tolik k dnešním tipům o nákupu za pokud možno nejlepší cenu. Doufám, že se vám to hodilo. Doporučuji vám i další tipy, například video s tipy o skrytých vadách nemovitostí, který najdete na mém YouTube kanálu, ale samozřejmě je tam hromada dalšího obsahu. Mějte se krásně, užívejte si dnešní den a ať se vám daří. Naschledanou.